Máme za sebou hodně zajímavý víkend. V Americe padá jedna banka za druhou a málo kdo z nás už si troufne tipnout, která bude ta další. Všechno začíná vypadat jako dominový efekt. Mluví se na Twitteru a na sociálních sítích o největším bankovním problému, o největší bankovní krizi za posledních několik desetiletí. Pojďme se tady společně v tomto videu podívat na to, co to vlastně celé všechno spustilo a pojďme si v hodně velké krátkosti a stručnosti odvyprávět příběh Silicon Valley banky SVB. Silicon Valley banka patří do nějaký zhruba top 20 amerických bank. Je to banka, kterou využívají hlavně právě startupy, kteří jsou v Silicon Valley. Mluví se o tom, že víc než 50% amerických společností je nějakým způsobem navázaných na SVB. A to buď přímo, že tam mají svoje peníze, a nebo nějakým způsobem zprostředkovaně. Nicméně SVB byl poměrně velký hráč, který tady dlouho na trhu byl a najednou ze dne na den umřel. Co se stalo? To se musíme vrátit zpátky k rokům 2019 až 2021, kde díky technologickému boomu začalo v Silicon Valley vznikat spousty dalších startupů a technologických firm. Jejich prachy se začaly hrnout právě do SVB a SVB za ty 2 roky od 2019 do 2021 nashromáždila trojnásobek peněz, než tam v tom roce 2019 měli. No a teď máte mraky peněz ve své bance, klienti z toho chtějí nějaký yield a vy musíte vymyslet, co s těma jejich penězma uděláte a jakým způsobem je budete zhodnocovat. No a pokud jste šéfové SVB, tak vás napadne jedna naprosto luxusní věc. Koupíte si cenný papíry, které jsou krytý hypotékou a necháte je ještě zamčený na 10 let. Já si myslím, že kdokoliv tady z nás by si nebyl schopný troufnout, odhadnout, jak bude vypadat bytová politika a vůbec situace ohledně bydlení za 10 let. No tak v SVB to věděli a vlastně jim vůbec nevadilo, že teda vzali 80 miliard dolarů a nakoupili z nich tyhle cenné papíry a 97% z nich bylo zamčeno na 10 let. Nutno podotknout, že tahle investice dělala yield něco kolem 1,2%. Takže si to pojďme shrnout. Máte obrovské množství peněz, ještě ne vašich, ale vašich klientů, zavřený v něčem, co je závislý na tom, jak se bude vyvíjet bytová situace nebo situace ohledně bydlení. Sázíte na to, že se na ty prachy sáhnete až za 10 let, takže riziko je jako blázen a ty vaše prachy vám tam yieldujou něco málo přes 1%. Tady ten poměr nějakého zisku a risku je doopravdy hodně divoký. Přišel rok 2022, 2021, 2022, Fed začal pomalinku zvedat úrokové sazby a najednou ty lidi, kteří měli peníze u těchto bank, jako je právě SVB, najednou zjistili, že můžou si od Fedu kupovat nějaký dluhopisy a prakticky můžou celkem rozumně a bezpečně investovat do firem a asetů, který nejsou tak rizikový jako právě trh s bydlením a jsou schopní z toho mít třeba 2,5 násobek než to, co jim nabízí SVB. Takže začali pomalinku ty peníze vytahovat, začalo se to přelívat někam jinam. Ta banka jim to samozřejmě musela dát, protože ty jejich klienty nezajímá, že ta banka jejich peníze někam zamknula na 10 let. A takhle jsme jako fungovali. A právě teď přišel bod zlomu. S největší pravděpodobností za něj může Silvergate nebo může být tím prvním spouštěčem celé této řetězové reakce. Protože ve chvíli, kdy padla Silvergate, tak začala být obecná panika. A protože všichni máme pocit, že Silicon Valley je prostě jako místo hojnosti a já nevím čeho všeho, tak ve výsledku tam máte nějakých prostě 10 velkých venture kapitálových fondů, s kterými má smysl se bavit, který mají nějaký slovo v té hře. No a tam, když jako už jeden z nich začne váhat, co bude dělat se svýma penězma, tak to, aby si k němu přidalo dalších 9, už není tak úplně těžký. Takže my jsme mohli vidět, že z SVB zmizelo přes noc přes 40 miliard dolarů. Prostě to jako vytáhli. No a to vlastně byl ten konec. Banky v tu chvíli okamžitě přestávají být likvidní, protože peníze klientů se válí někde Bůh ví kde, v poměrně jako rizikových portfoliích, ještě tomu jako s dlouhou dobou, kdy se na ty peníze můžete sáhnout. No a pak je samozřejmě nejrozumnější dát na dveře prostě cedulku close, otočit klíčem a hotovo.
Následovala Signature banka, zatím jako pozitiva jsou v tom, že jak z SVB, tak i ze Signature banky by měli mít všichni, kteří tam měli prachy, tak by k nim měli mít ve 100% přístup, což je vlastně celá jediná pozitivní zpráva na celém tomhletom obrovském průseru. Samozřejmě se nám to začíná promítat do dalších bank, dokonce už i do evropských bank. Vidíte, co dneska dělají akciové trhy. Krypto ku podivu zatím zelený, ještě v době točení tohoto videa, protože samozřejmě co udělá Fed, zvedne ručičku a řekne, helejte se, víte co, tak my to nějak vymyslíme, něco málo natiskneme. Představte si, že jste šéf Fedu, jste někdy na víkend s rodinou a vlastně se díváte, jak vám padly během víkendu 3 banky. To je noční můra. Takže Fed možná teď jako přislíbí, anebo nakonec si udělá, něco málo natiskneme, tady máte sice nerealizované ztráty, my vám to pokryjeme a prostě frčíme dál. Což samozřejmě bude mít neblahé důsledky na inflaci a tohle to není cesta. Fed už dokonce mezi řádky mluví i o tom, byť ještě před týdnem se počítalo jako se zvýšením úrokových sazeb o 50 bazických bodů, tak včera už to bylo 25, dneska už nejlépe, kdyby se nezvyšovalo vůbec. Přátelé, tahle ta situace je divoká, já teď kolem sebe jako vidím od lidí z kryptu, jako někdo chce dávat shorty, někdo chce dávat longy, tak jako samozřejmě ta situace celkově nepůsobí vůbec jako pozitivně. Já si myslím, že teď je nejlepší se jenom jako dívat, uvařit si kafe, dívat se na to a na nic nehrabat, protože v tomhletom případě mám pocit, že víc než kdy jindy platí to přísloví, že kdo nic nedělá, ten nic neskazí. Já si myslím, že březen bude ještě hodně zajímavý, tak se na to počkejme a jestli tohleto je kolaps bankovního systému, tak to je vlastně to, na co jsme všichni čekali, tak teď bychom měli jít do popředí a měli by tady Bitcoin a ostatní krypto královat. Já si myslím, že tak ještě nebude, že ještě pár takovejhle jako nějakých krizí si budeme muset projít, ale uvidíme. Přátelé, bacha, trhy jsou nevyzpytatelní, jsou volatilní jako blázen. Některé firmy se přestávají obchodovat kvůli vysoké volatilitě. Dávejte prosím na to pozor, ať tady nezahučíte se svýma prachama. No a si budeme všichni společně to celé sledovat dál, kam až to povede. Mějte se fajn a buďte na sebe hodný. Čau.